přišel o majetek i životní lásku. Je mi z nich zle, z lidímého stavu. Kdybyste se tolik nebratříčkoval s chátrou, necítil byste jejich trápení tak intenzivně. Hnán touhou po spravedlnosti. Co jsem mu udělal, že mi za zády provede tohle? Myslím, že jsi vzal ženu, kterou miloval, nebo ne? Nemá co ztratit. Vždycky jsem pro vás měla slabost, pane. Ale má za co bojovat. My, poldárci, jsme kvapní. Prchliví. Silně milujeme i nenávidíme. Premiéra seriálu Poldark. Už dnes ve 20:30 na Nova Lady.